Já potřebuju, aby si opravdu to, co říkám, abys na mě jakoby visela očima, aby se jako souhlasně pokyvovala, aby si to opravdu, abych já měl i pocit a aby i skutečně to, co říkám, aby si to prostě tou hlavou nechala procházet. Už! Aby ta tvoje další otázka byla buď jako ještě dovnitř do toho tématu. Rozumíš mi teď, co myslím, jo? Že si ptáš, a co teď bys chtěl ještě dokázat, takhle jako. Rozumíš mi teď, co myslím, jo? Že si ptáš, a co teď bys chtěl ještě dokázat, takhle jako. A co teď, máš teď něco, tak jako co bys chtěl dokázat, nebo jaký je tvůj životní sen teďka? Teďka? No, teď... Tam jde o to prostě nějak jako se dostat, když tak jako trošku možná jako fakt... v těch věcech trošku hloubš a... Takhle, je to problém. Já jsem si zase řekl, že bude lepší prostě, když to bude spontánní, jako jo, prostě, když to bude... Ale teď to vidím, že... Jako... Ono, já mám pocit, že tam... Nevím, jako... možná, že to je tím, já se přidám, možná, že to je tím, že před tou kamerou, jako já znejišťuju trochu. Že ten můj život je trošku taková oscilace mezi přílišnou skromností a potom zase jako... Jako když je někdo velko... Megalo, takového, jako takovou neskromnost megalománie, řekněme. Jsem přišel a jenom v dálce prostě někde na konci tunelu světýlko, protože vyměnit jako byt v Chebu jako za byt v Praze, to byla asi tak jako pravděpodobnost jedna k ústu. A potom takovou složitou kombinací skutečně se mi to jako podařilo. Jo, takže někdy jako i věci, které vypadají, a to se mi potvrdilo v mém životě víckrát, jako i věci, které vypadají opravdu neskutečně, ale když prostě jako to pojmeš, jako že to je otázka, jako, že prostě nelze jinak, než toho jako dosáhnout a všechny síly k tomu napřeš, tak lze fakt jako udělat takové jako věci, které jsou někde až jako na mezi hvězdama, prostě jako mimo, zdánlivě úplně mimo, nebo dosah jako tvojich reálných možností. No. Protože bohužel už prostě jsem přece jenom ten můj věk už jako mi nedává až tolik úplně jako mnoho let. Jako je třeba prostě jednat rychle, ale teď bych jako se chtěl pokusit opravdu nějakým způsobem proniknout a říct něco jako k té oblasti té jako volní, nebo umělecký, já nevím, jako to umělecký slovo, jako prostě té volné tvorby. Počkej, vytoč to, já teď mám strach, že mi to víš, jako když takhle teč. To je teďko prostě věc, která mě jako se honí hlavou, je, že v tom tady jsem přestěhuju vlastně do toho ateliéru takový výsek, prostě takový, jako když jdeš někam, vybereš si ve městě místo, který ti zajímá a vlastně ho jakoby dokonale přestěhuješ ho, samozřejmě ho musíš nějakým způsobem napodobit, nemůžeš ho reálně prostě vyoperovat z toho městského, z toho města a přestěhovat, ale po kouskách prostě ho tady chci mít a na tom chci prostě si vyzkoušet, co to je za možnost, když máš jako 24 hodin denně pro sebe kousek jakoby takovýhodle místa a můžeš ho prostě různýma způsobama nasvěcovat a můžeš tam prostě i pohybovat nějakýma věcma tím způsobem, že třeba ve výloze se ti objeví nějaký lesk, který za normálních okolností tam třeba nemůžeš dostat a tak. A někdy tyhle ty jemný jako posuny ve věcech, někdy prostě člověk jako pláče, který má určitou fantazii, tak přijde k nějaký jako reální situaci,
jo, a řekne si, Ježíš Maria, nebejt tady tenhle ten roh, abych já mohl ještě kousíček doprava, tak prostě ten pohled na tuhle tu budovu by byl dokonalej, tamhle by se mě dostal prostě lesk, tamhle z té lampy, prostě, který by byl zelený zářivkově světlem zašera, prostě, kdy zbytek bude červený, by to udělalo vynikající efekt prostě, jo, a nemůžeš, jako, a najednou v tom ateliéru... V tomhle směru jsme výjimečný pár, bych řekla, nebo svazek, že opravdu si myslím, že jsme zamilovaný pořád, tak jako první den. Nebo možná jako jiným způsobem, ale ta intenzita je stejná. No vidíš, to je jako na hovnu, tady prostě to si neměla přerušovat, protože teď už jako se zase blbě, to je přesně to, jak se podle mýho názoru nemá dělat. To znamená, že furt jakoby je takový nějaký jako prostě nejistota a takový jakoby napí. Má se prostě ty věci se mají nějakým způsobem, jo, oni se vyvrbí a nerozčiluj se hlavně, ale jaký ty potřebuješ, prosím tě, abych mohla klást jako v průběhu toho další otázky, které budou někam jako směřovat. Já si myslím, že tady klidně můžeš jako vy fakt vorazit, protože tady je to natolik kus mýho života, že prostě o tom já jako cítím prostě nějaký takovou jakoby potřebu, rozumíš, spontánní a nepotřebuji až tak jako o tom není třeba teoretizovat. Takže kde jsem to skončil v tom nepovedeném díky tobě závěru? No, dobrý. A tak a pojď. No, dobrý, ještě, jo, dobrý. To fakt vypadá jako docela zajímavý bankoty. No, tam hlavu, tam. Tak, zastav. To levý koleno, ještě, dej, až, ne, zůstaň na profilu. Tak, a nadzvedni, aby si měla téměř na špice, pro to koleno jakoby pro... No, a natáhni tu nohu jako zase, ne. Že ten fotograf právě mě přijde a taky prostě ta Eni Leibovic, nebo teda Leibovic, Leibovic správně teda right pronunciation, právě říká, že se nedrží nějakého jako jednoho stylu, prostě, že jakoby kmitá nebo prostě přesouvá se na té škále jakobych nějakých stylů, bych to nazval, já tohle slovo vůbec jako stejně nemám rád, jako to v podstatě fotograf musí, protože to je určitá interakce, fotograf je to interakce mezi realitou prostě, jo, a nemůžeš jako, jakmile přijdeš do toho, že jako sugeruješ tý, nebo prostě se snažíš na tu realitu nasadit nějaký svůj, jako tak jak to uděláš, takže si prostě flusneš vždycky na objektiv a všechno bude flusnutý, nebo si koupíš, což je maníra prostě, což je úplná zvrhlost prostě, že si nějaký pán prostě fotograf v uvozovkách koupí panoramatickou kameru jako něco foťák jako typu Horizont, nebo teďko se vyrábí nějaká jiná prostě, jo, veme to, jede do New Yorku, tam prostě tím vyfotí, všechno vypadá jakoby zajímavě, až na to, že ta první a 150. fotka jsou vlastně úplně stejný, čili stačilo, aby býval vyfotil jednu, nebo aby jeden člověk jednou to vyfotil, protože je to ta estetika, kterou tomu dá ten, rozumíš, ta optika, ta forma vlastně, ale to vůbec jako není kreativní fotka prostě. Kreativní fotka je, když ten model, nebo ta realita, samozřejmě já říkám realita, ale tím myslím i člověka, když ten člověk jako ti psychologicky jakoby něco sugeruje a ty na to jako zarezonuješ. No tak tohleto ale teda opravdu saháte hodně hluboko do historie. Nicméně mě ty fotky se mi líbí. Jako vlastně všechno se mi líbí, všechno, co jsem kdy udělal a kdy vím, že to bylo prostě absolutně jakoby srdcem, prostě, že tam prostě, že to bylo tím filtrem té emocionality, jakože tohle to třeba skutečně bylo, tak mně to nepřipadá vůbec jako falešný, prostě i dneska se mi to jako ještě líbí. Když samozřejmě bych to nikdy už dneska takhle nefotil, fotil bych to jakoby profesionálnic, ale možná o to zase sterilnějc třeba, jako jo. Thank you.
No ne, ale jako tím srdcem já fotím pořád, jako svým způsobem, a jenom, je to, jenom ty pocity celkový už jsou na základě těch zkušeností, už jsou trošku komplikovaný, nejsou takový zjednodušený. Tohle je taková jako juvenilie, bych řekl, taková jako blahoslovení chudí duchem, prostě děti a podobně. A trošku jako chtěně je to jako, no normálně zapek takhle jako by tak, jako, ale níž ještě. Trošku mě tato oblast mě jako zajímá, protože si myslím, že to je třeba ta erotika, to je jeden z takových jakoby základů, na kterých vždycky se dá stavět, protože to bytostně lidský, mají to prostě všichni lidi, tohle to prožívají. Fakt je, že je to jako do značné míry prostě furt ještě taková určitý to tabu v lidech je, jako blbě se dostáváš přes ten... Přiznej, ona vždycky pro mě měla slabost, viď? Jako. Ne, ale hlavně prostě... Ona říkala babičce, že si představuje, to můžeme říct, že si představuje, že by nejradši, jako kdyby ten muž, možná je tam i nějaký ten ojdypík takový drobný, tam, jako. Že by ten její muž měl vypadat jako její táta, taková, takže vlastně... Ale něco bych mu teda... Co? No. Něco, určitě s nějakýma modifikacemi, měl by to být takový mutant, jejího otce, no, ten její... No samozřejmě potřeboval bych jako tovární halu prostě pro svý představy, jako, že jo. A pořád s ním o tom, že to jednou opravdu jako budu mít prostě a potom budu jako vlastně mít už k dispozici úplně všechno a budu jako vlastně úplně svobodný. To je právě to, že jako vždycky pokouská si je tady, jak vidíš, prostě vyrábím. Každá je trošku jiná, každá prostě myslím si, že jsou úplně jako vyhovujou to. Jako samozřejmě dalo to hrozně práce vůbec přijít na tu technologii, ale jako myslím si, že se to jako povedlo. Jo. Občas si se dojde k takovému trapasu, že tady najednou je kousek moudrý, která barva, která se mi prostě nepodařila tam jako dokonale zamíchat do toho. Nic, což je takový vtípek, jako, ale to určitě každý přehlídne, to se prostě přehlídne hlavně. Hele, Bára, vzpomínáš si, když... Vy jste se s klou seznámili? No samozřejmě, to je nejkrásnější chvilka mého života. Ne. Ale máš štěstí, našla jsem pilníček. Je, super. A takhle nebyl nic, zlámal se. Jak jsi k nám měla vztah předtím? Ježiš, to jsou takový jako hlubokomyslný otázky, tak já nevím, jaký se k vám měla vztah. Hlavně ve 18 jako člověk nemá vztah k nějakým harantům jako moc, nebo tak jako, asi tak jako na pionýrském táboře, ale jako... Nebo já nevím, no, ale jako mám pocit, že od první chvíle, kdy jsem klu potkala, no tak jsem věděla, že to je on, jako, že je to jako člověk z naší rodiny, jakože že se hodí a tím pádem, že to je ten, který je ten pravej a že ať chci nebo nechci, tak zkrátka, že musím se tomu osudu podřídit tak, abych, ať se mi to bude líbit nebo ne. Hop. Bývalo to lepší? Ale nekvákej. Je to pořád lepší a lepší. Před pár lety. Já to cítím, že se pořád zlepšil ještě. Jo. Jsem na nejlepší cestě. Ale prosím tě. Ne fakt, ale... Jsi nějak moc věříš. Já jsem četl o nějakým... Jako jsou dokonce nějaký Čech. Úvodem snad Čech, kořenama. V Německu, který poprvé asi v 60 letech se pokusil v obci si zaběhnout nějaký přes Polák asi na 3 kilometry a skončilo to tak, asi vyhrál x maratonu ještě potom.